Sledujete první zprávy YouTube kanálu Frajer Dnes s frajerem YouTuberem. Co? Přeji všem krásný den, doufám, že si ho užíváte. Na některých místech je slunečno, u nás však stále prší, ale to není věc, která by mě nutila natočit tohle videjko. Mám pro vás pár zpráv, které by vás určitě mohly zajímat, tady je zrovna hodně, takže mě nezbývá, než vám maximálně tak popřát, abyste se pohodlně usadili, případně si dali něco dobrého k pití a k snědku, no a můžeme začít. Jako první věc, která bohužel zasáhla nás všechny, tak Bashverse, velký youtuber a streamer, nás bohužel opustil, stejně tak i Majo, slovenský youtuber, který už samozřejmě je to pár dní, já jsem se k tomu nestihl vyjádřit, takže rodinám a příbuzným v tuto chvíli přeji upřímnou soustrast a mrzí mě, co se stalo, a bohužel i takové osudy se stávají. A jenom tak pro zajímavost, u Maja jsem si úplně tu smrt nevybavoval, ale tuším, že to mělo něco za vinu s drogami, zatímco Bashverse, ten zemřel z důvodu onemocnění COVID-19 a této zákeřné nemoci ovšem podlehl. Takže jenom ať víte příčiny smrti obou youtuberů, je to bohužel smutná zpráva. Určitě někteří z vás, kteří sledujete nějaké ty TV pořady, ať už jsou to seriály nebo nějaké sezení, tak vám určitě nemohlo ujít, že náš slavný youtuber Kovy se objevil v pořadu 7 bádů Honzy Dětka, kde samozřejmě ukázal, že youtuberi můžou být stejně zábavní jako sportovci, herci, zpěváci a podobně. Ukázal tak najevo všem, že prostě influenceři, streameři, youtuberi, ti všichni mohou být aj dobří lidé. Kovy to zahrál velice suprově. Nebo respektive zahrál v uvozovkách, protože on se snažil být velice zábavný, to se mu samozřejmě i velice podařilo a musím říct, že za mě určitě jako velký palec nahoru, ale zároveň kapučku dolů, protože je to nesmírná čest vidět Kovyho nejen na YouTube a na těchto online platformách, ale přímo i v TV přenosu, takže Kovy, je to jasný, že jo? Určitě obrovská zpráva pro všechny, náš velký, milovaný Fatty Pillow se vrací na Twitch. Ano, slyšíte správně, konec tohoto čekání. Náš velký youtuber a streamer se vrací zpět na Twitch, aby nám ukázal, že prostě tady je ta síla a že tady jsme všichni, co ho máme rádi. Takže Fatty, přeji šťastné streamy, aby tě naplnili a doufám, že vy ostatním to odvděčíte krásným subem a že ho v tom podpoříte, protože on si to nesmírně zaslouží. Takže velký návrat pro Fettyho. Co se týče kauzy Michaela Average a Devyho, tak tam je to úplně jednoduché. Devy se snažil tuto kauzu ukončit, řešil se to hodně, jenomže tohle není hlavní zpráva. Hlavní zpráva je ta, že Michael Average se oficiálně stal s jedním nejnáviděnějších youtuberů a streamerů, hlavně streamerů, on teda převážně streamuje, takže spíše streamer, a stal se teda jedním z těch nejnáviděnějších, spousta lidí ho nemá rádo podle průzkumu, co jsme dělali, co dělali ostatní, tak se ukázalo, že Michael je fakt nejvíce nenáviděný. Může si za to bohužel sám, já osobně na něho mám velice špatný názor, ale o tom někdy příště. No a samozřejmě, že tento člověk se samozřejmě pouštěl do pana Dokluka a podobně, proti si to samozřejmě nenechali líbit, tím vrátili ten úder jednoznačně a myslím si, že takto by měli reagovat všichni velcí youtubeři a streameři. Takže Michaele, tvůj problém. Tak. A tohle je z dnešních zpráv všechno. Já doufám, že vám zprávy přišly velice zajímavé, že jste se dozvěděli i něco nového. Tak určitě. Pokud byste chtěli aj podobnější typ videí, určitě se mi vyjádřete dole v komentářích, budu za to moc rád. No a já se budu teďka snažit to všechno zeditovat tak, aby to vyšlo. Já vám moc děkuju za zhlédnutí tohoto videa, pokud jste došli až sem. Napište mi schválně váš názor, co si o celém kanálu myslíte. Já se na vás budu těšit opět v dalším videu. Co nás ale ještě čeká? V sobotu nás čeká další song od TV Twix, Nightcore verzi samozřejmě, jak jsme se domluvali každou sobotku. No a v úterý a ve čtvrtek dle plánu klasická videjka, ale pokusíme se být v trošičku aktuálnější relaci. Takže lidi, to je teď už ode mě vše. Mějte se a hlavně ve zdraví. Čus.